Ještě než nastoupí Jukušice, poprosíme řidiče a majitele automobilu Peugeot 2SM 8363. Karle? Aby své auta přestavil. Zřejmě stojíte blbě. Tak jo. A jestli tam to nechcete mít odřený, tak Peugeot 2SM 8363. Takhle pryč. Soustředit, co se děje na dráze, protože nastupují Udužice. Závodníci na místa, připravte se. Pozor! Dele, vole, kurva.